so cute. Du, Sam. Das macht mich nicht so oft. Ja, let's go. Bonnie, da. Nakrmit koně. Prase, je tu prase. Je tu úplně prase Meissner. Od pana Bejra. Maja. Ahoj. No úplně. Jaj. Ahoj. Ahoj. Bojím se ho. Pěkně voní. Co to je? Maggie a Peggy, ty vogo, to jste vy dvě? Na té fotce. Kušete? No kušete ne, jste... Jste hodné. A jste hodné. Ano. Pěkně voní. To je šíla. Tak jak se koupou v bahně. No. Je tady velmi hodně zvíře. Co to je? A to není živé. Ne. Už mi to zežere. Má peru. Má velkou. Krásný koník. No, jsme v Těrlicku. Mini zoo s koníkem. Dobrovolné vstupné. A od Havířova asi k 7 km. A je tu i koník, i poník. Jaj. A bažant. A nejlepší je prase. Čauko. Kika z Ostravy. Pozdravuje z bahna. Ježíš.